Začneme v pozici hory, takže se postavte dopředu na podložku, chodidly jemně zatlačte dolů, narovnejte záda, ramena jsou dole a zavřete si oči. Vnímejte na chvíli svůj dech, ten plynulý nádech a výdech. Můžete si spojit dlaně před hrudníkem. Stále vnímáte svůj dech. A představte si, že s každým výdechem z vás odchází všechny starosti. Všechno odkládáte. Všechny zážitky uplynulého dne, ať už byly jakékoliv. A s dalším nádechem přidáme paže nahoru. A s výdechem jdeme pomaličku dolů přes pokrčená kolena, abychom s nádechem opět vystoupali do hory. A výdech, pokrčené nohy, rovná záda, jdeme dolů. Nádech, hora nahoru. A s výdechem dolů, jako bychom chtěli očistit své tělo, vyčistit svou mysl. Pojďte, nádech, paže nahoru. S výdechem dolů do hlubokého předklonu a s nádechem rovný předklon. Výdech, dva kroky, prkno a Chaturanga Dandasana. S nádechem pes hlavou nahoru otevíráme hrudník a na chvíli zastavte. Ramena jsou dole od uší. Otevřete střed srdce, otevřete srdeční centrum, dýchejte, hluboký nádech. A s výdechem pes hlavou dolů. Adho Mukha Svanasana. A my si tady prošlápneme paty v psovi. Zavřete si oči a nechte se vést svým tělem. Vnímejte, po jakém pohybu vaše tělo volá. Přidejte si hlavu, boky, krk, záleží na vás. A pak s výdechem jemně paty zatlačte dolů do země, pes hlavou dolů. A my s nádechem opět přejdeme do prkna a půjdeme flow dolů, takže výdech Chaturanga Dandasana, nádech pes hlavou nahoru. A s výdechem pes hlavou dolů. A tady opět zastavíme. Nádech, výdech. A pak pravá noha udělá krok mezi dlaně a položte si levé koleno nárt na podložku. S nádechem vytáhněte paže nahoru a s výdechem boky jemně protlačte dopředu. Dýchejte, prodýchejte pozici, vnímejte, jak se vám protahuje přední strana levého stehna. A my si přidáme jemnou rotaci, položte si pravou dlaň na stehno a jako byste se chtěli vytočit za tím pravým ramenem. Jemná rotace, kterou opět prodýchejte. Nádech. Výborně, s výdechem vrátíme dlaně na podložku na vnitřní stranu toho pravého chodidla. A pak si posuňte to chodidlo až na kraj podložky a otevřete pravý bok. Vytočte si to chodidlo na tu vnější, to znamená tu malíkovou hranu. Dostáváme se do pozice ještěrky. A nyní si položte pravou dlaň na stehno nebo na koleno a můžete jemně zlehka zatlačit do té pravé nohy a opět se zkusit vytočit za tím pravým ramenem. Dostáváme se do lehké rotace v pozici ještěrky a ta nám krásně otevírá, uvolňuje kyčle. My pomaličku zrušíme pozici, opustíme pozici a pak se dostáváme zpátky do prkna s výdechem Chaturanga Dandasana. Pes hlavou nahoru a pes hlavou dolů s výdechem a tady opět zastavíme. Nádech. Výdech. Výborně, a nyní levá noha udělá krok mezi dlaně a pokládejte pravé koleno nárt na podložku, páže jsou nahoře a s výdechem boky jemně protlačte dopředu. Nádech. Výdech. A my opět přejdeme do jemné rotace, tentokrát si položte levou dlaň na stehno a vytočte se za tím levým ramenem.
Prodýchejte pozici, uvědomte si, co se kde v těle protahuje, napíná. Nádech. A s výdechem zrušíme pozici, dlaně vrátíme na podložku, na vnitřní stranu, tentokrát levé nohy, a už si posouvejte levé chodidlo až na kraj podložky a pak otevřete levý bok. Otevíráme levý bok, dostáváme se do pozice ještěrky. Prodýchejte. A pak si položte levou dlaň na stehno nebo na koleno a zkuste se vytočit. Jemně se otočte za levým ramenem. Opět prodýchejte pozici. Vnímejte, co se kde v těle napíná, protahuje. Krásně protahujeme, uvolňujeme levou kyčel. My budeme pomalu opouštět pozici. A tak opět se dostaňte do prkna, nádech s výdechem Chaturanga Dandasana. Pes hlavou nahoru a pes hlavou dolů. Nádech. Výdech. Výborně, pokrčte si nohy, podívejte se vpřed a dvěma kroky se dostaňte dopředu na podložku mezi dlaně. S výdechem hluboký předklon a pojďte s nádechem přes pokrčené nohy pomaličku nahoru do hory Tadásány. S výdechem Samastiti zastavte v pozici hory. Ještě jeden nádech. A výdech. Výborně. Nyní si spojte lokty za zády a pravá noha udělá krok vzad. S nádechem se vytáhněte z pasu a s výdechem pojďte dolů do předklonu, do pyramidy. Uvědomte si, jak se vám krásně protahuje celá zadní strana levé nohy. Pokud chcete, můžete si samozřejmě paže spustit až dolů, pokročilejší jogíni, ale není to naším cílem, klidně si nechte spojené lokty za zády. Rovná páteř, jste vytažení z pasu, dýchejte a vnímejte tu pozici pyramidy. Pár Parshvottanasány, takovou, jaká je právě teď. Výborně, my se postupně budeme zvedat z pozice, uděláme krok zpět do Tadásány pozice hory a vyměníme nohy, takže levá noha nyní udělá krok vzad, nádech vytáhněte se z pasu a s výdechem pojďte dolů do předklonu. Dostáváme se opět do pyramidy na druhé straně. Tady opět navnímejte pozici, vnímejte, jak se vám protahuje zadní strana, tentokrát pravé nohy, pravý hamstring. S výdechem uvolněte veškeré napětí, kdekoliv v těle cítíte. Výborně, my budeme pomaličku opouštět pozici, vracíme se nahoru, uděláme zpátky krok do hory. Nádech, paže nahoru. A s výdechem jdeme dolů do hlubokého předklonu. Nádech, rovný předklon. Prkno, Chaturanga Dandasana. Výborně, s nádechem pes hlavou nahoru. A s výdechem pes hlavou dolů. Nádech. Výdech. My si pomaličku položíme kolena na podložku a přejdeme do pozice dítěte. Posaďte se na paty, opřete si čelo o podložku, paže si dejte podél těla a vnímejte na chvíli tady pozici dítěte. Nechte doznít ještě všechny pozice. Nechte doznít pozici pyramidy. S výdechem odkládáte veškeré napětí, veškeré negativní emoce, cokoliv, co potřebujete uvolnit, odložit, nechat. Pomaličku se zvedneme z pozice dítěte balásány, zůstáváme sedět na patách, nádech paže nahoru. A s výdechem spojte dlaně a zastavte je mezi obočím. Na tomto místě se nachází šestá čakra, takzvané třetí oko. Je to čakra vizí, čakra představivosti. To je ten náš vnitřní zrak, čakra intuice.
Není potřeba nic dělat, jenom prodýchejte. Vnímejte sami sebe. Pak si pomaličku dlaně posuňte k hrudníku, k srdeční čakře a náhatě. Vnímejte svůj dech. A nyní se pomaličku přesuneme do sedněté. Posuňte se na podložce tak, ať se můžete položit na záda. Posuňte si paty blíž k jíždím. A pak kolena otevřete do stran. Spojte si chodidla na sebe. Supta Baddha Konasana. Pozice motýlka v leže. Poslední ásána dnešní praxe. Před závěrečnou šavásánou. A tak tady vnímejte tu pozici. Ještě jednou tady krásně uvolňujeme kyčle. Uvolňujeme přitahovače stehen, aduktory, ty vnitřní strany stehen. Nechte ještě rozpustit veškeré napětí na podložce a pak už si postupně udělejte pohodlí v závěrečné šavásáně. Vnímejte, jak se vám postupně sklidňuje dech, jak uvolňujete celé tělo. Vnímejte to bytí, tu přítomnost tady a teď. Odložte vše, co nepotřebujete. Všechny zážitky dnešního dne, ať už byly jakékoliv. Jenom vnímejte ten nádech a uklidňující, uvolňující výdech. Právě teď není potřeba nic řešit. Není potřeba nic dělat. Jenom dopřejte svému tělu zasloužený odpočinek, relaxaci. A vnímejte pocity klidu. Můžete zůstat samozřejmě v šavásáně déle. A pokud chcete, tak se postupně už budeme zvedat z šavásány. Pomaličku se zvedáme do skříženého sedu. Narovnejte záda. Namaste.